Takže já si vítám u dalšího videa a my se dneska opět zahrajeme sérii Můj hráč a nás tady čeká domácí zápas se Southamptonem a tady můžete vidět tabulku Premier League, takže my se nacházíme na třetím místě a bojujeme s těma špičkovýma klubama o nějaký prvenství. Můžete vidět, že na 13. místě bylo Manchester City, což bylo pro mě docela dost překvapení, protože Manchester City mají dost kvalitní kádr na to být na špičce tabulky a 13. místo podle mě není pro ně vhodný. A tady už zápasila se Southamptonem, Southampton má v lize skvělou, nebo má prostě celkově skvělou formu a hraje pěkný fotbal. Jak ve skutečnosti, tak i ve hře teda. První šance tady Osvaldo, naštěstí náš golman vyběhnul a stlumil míč a chytil ho. Další příležitost je tady, kdy Kone střílel těsně vedle. To byla taková střela z ničeho nic, hlavně nečekaná, on si to pořádně nepřipravil. Dokonce poločas se nic nestalo. První poločas jenom vlastně měl tyhle ty dvě šance a nic moc fotbálek to nebyl první poločas. Šlágr kola byl Chelsea versus Manchester United. A dáme se teda do druhého poločasu. V druhém poločase byly nějaký takový tři příležitosti, nebo prostě situace, za které něco stály. 55. minuta je první šance, kdy Baines tady vystřelil a golman to slumil. Kone ovšem už nedokázal tady dorazit do prázdní brány a Rufier to skvěle vychytal. Tím můžete vidět, dobře to chytil a golová situace přišla v 69. 80. minutě Southampton, kdy Valiana skvěle vystřelil pravačkou a k tyčce Benaglio, což je náš golman, asi neměl moc šanci. Wanyama je skvělý fotbalista a myslím, že i kapitán Southamptonu. My jsme potřebovali odpovědět a teďka jsme se hrnuli do útoku, tohle byla ovšem skvělá střela, skvělá trefa do naší branky. 80. minuta je taková další šance, kdy centr a tady mohl náš útočník skórovat, ovšem Rufier byl proti a slumil míč. Dokonce zápasu už nic nestalo, my jsme teda prohráli se skvěle hrajícím Southamptonem 0-1 po gólu Wanyamy z dálky pěknou střelou. A škoda toho zápasu, určitě jsme mohli remizovat nebo vyhrát a získat nějaký body. Další zápas nás čekal proti Stoke City. Těžký soupeř, hlavně ve stylu, že oni nehrajou moc dobrý fotbal a že budou betonovat. A dáme se do zápasu. Ovšem pršelo a zápas doprovázel silný déšť. Takže první šance 38. minuta a skvělý zákrok golmana Stoke City a tady ještě nějaká dorážka, která už nestála za nic moc, následný odkop. 45. minuta je další šance tady a to už byla golová, kdy Mitroglou, nový útočník Konstantinos Mitroglou, dobře vyhlavičkoval a vybojoval ten souboj, nebo vlastně mu bylo samotný, dá se říct. Jinak už si pomalu zvykáme na jeho herní styl, na jeho atributy a jak s ním hrát. Takže do prvního poločasu už nic nestalo, my jsme teda vyhrávali 1-0 po tom gólu do šatny. A tady byla jedna z těch šancí. Druhý poločas ten přines tři šance. A to první v 49. nebo 51. minutě, kdy tady skvěle zabojoval Mitroglou a já jsem si tady povodil míč levačkou, vystřel k týce s prudkou střelou skákající a střel gól. Takže jsem střel další gól a konečně jsem se opět trefil. Všem skvělou práci odvedl Mitroglou, který tam zabojoval a získal míč, nebo ho vlastně udržel. Všem nesmíme zapomenout na mojí krásnou trefu.
64. nebo 5. minuta, další příležitost, klasická naše kombinace po léně a Mirala střelil, už jsem skvělý golman Stoke City a následná dorážka byla už mimo. Mirala ještě potom to zkoušel z voleje, to ale bylo těžký trefit dobře. 90. minuta je šance Stoke City, kdy tady centr a Crouch asi hlavičkoval, ovšem náš golman to dobře vychytal. Takže my jsme vyhráli 2-0 proti Stoke City, trefil jsem Mitroglou a já. Dobrý zápas, celkem povedený, ovšem těžký terén, Honcin 9,4, spokojenost a my jsme získali cenný 3 body. Další zápas s Brightonem, do kterého jsem nechtěl nastoupit, protože jsem si chtěl zahrát proti proti Manchester City a nebo Manchester United, co kecám, sorry, já si to pletu. Já jsem se teď nepodíval a těžký soupeř, ovšem United remizové s Chelsea a 2-2 tuším. Zvláštní zápas to musel být pro Marouana Fellainiho, který v Evertoně celkem dlouho působil, ale teď už hraje za svůj klub, za Manchester United. Zápas probíhal nemoc podle mých představ, ovšem čekal jsem od United víc. Tady první šance Mitroglou osamocený hlavičku Lindegaard, ovšem v pohodě chytil. To byla jediná šance prvního poločasu. My jsme teda hráli 0-0 s Manchester United a čekal jsem United víc, že budou hrát víc dopředu, ovšem hráli podle mě víc dozadu a snažili se bránit. První šance druhého poločasu přišla v 52. minutě, kdy Van Persie jen tak tečoval míč. United hodně stavili na standardkách z půlky a na těch centrech, protože mají vysoký hráče. Tady přišla první standardka skvělá, kdy to skvěle vychytal náš golman. A po rohu přišla další hlavička. A to tady, nebo vlastně šance. Potom co přišlo ovšem skvělý center Kagawy a Jones, který je obrovský, si počkal ve vápně a střel gol hlavičku, takže při hlavičku a naše stopery a obránce. A dostali jsme gol teda na 1-0. To se asi nešlo ubránit moc, on je strašně mohutný. A tady přišla v 78. minutě kontroverzní situace, kdy Fabio fauloval Koného, který vybojoval penaltu a my jsme teda měli penaltu, k penaltě se postavil Leighton Baines, klasický exekutor penalt v Evertoně a penaltu proměnil na jistotu, golmana poslal na druhou stranu, takže 79. minuta jsme vyrovnali stav s United na 1-1 a jelo se zase od začátku, ovšem v zápase se už nic nestalo, my jsme teda remizovali s United 1-1. Byli jsme potom nejlepší v tomhle zápase, United nic moc nepřivedli, kromě těch standardek, který měli. Přihrávky Versa 2%, hodnocení celkový 7,3, nic moc. Ale no co, takže získaný bod a to je všechno v tomhle díle, tak já vám děkuji za sledování tohoto dílu, doufám, že se vám líbil. Splnili jsme první cíl vytvořit góly, jedno jestli dáme nebo na ně přihrajeme. A příštím zápase nás čeká Chelsea, nás čeká a čeká nás Manchester City, takže na to se těšte určitě. Takže já vám děkuji za sledování, mějte se a u příštího dílu zdarec.